Nebyli první, za to nebudou ani nejlepší. Zvou si lidi a ptají se jich na věci. Radar a Lucie. Koulí podcast. Krásný dobrý den. <laughs> Posloucháte Koulí podcast, s vámi Lucie a Radar. Ty jsi upgradeovala, ahojte. Uh, já jsem se nemohla vzpomenout, jak to začíná. <laughs> ok, ahoj. Uh, dneska tady máme hosta, který je zahalený rouškou tajemství. No vlastně moc ne, protože ho uvidíte normálně na kameře, pokud na nás koukáte na YouTube nebo na Piky. A my jsme moc rádi, že ho tady můžeme mít. Jmenuje se Daniel Bage. Ahoj. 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 Dane, teďka máš chvilku čas se tady podívat po studiu, protože já budu říkat, jaký všechny funkce zastáváš nebo jsi zastával. A to CVčko spíše krátké není. Takže prosím tě, ty jsi údajně strateg vojenského zpravodajství pro oblast nastupujících a převratných technologií. Mám odpovědět ano? Jestli, vám mám dobrý desert, Je jenom. to, ano, je to tak. Souhlasí, výborně. Zabýváš se dopadem moderních technologií na obranu a bezpečnost? Ano. Výborně. Zakládal si a vedl odbor kybernetických bezpečnostních politik Národního centra kybernetické bezpečnosti? To souhlasí. Jako už jenom tohle se zapamatovat, musíš být fakt chytrý. Jak jak máš velkou viz, vizitku? <laughs> a hele, mám vizitku velmi jako jednoduchou, kde akorát moje jméno, telefonní číslo a e-mail. Já myslím jenom hmm. jméno, to by bylo víc, pokud je jako. <laughs> je, Jestli jsi hoden, tak si to prostě zjistíš, kámo. No a taky jsi byl ředitel na NuCIP, Národní úřad pro kybernetickou bezpečnost. Um, odboru tam. Odboru. Uh -huh. A co je taky zajímavé, že v roce od 2018 až 2021 si byl taše České republiky ve Washingtonu. To taky souhlasí. No tak to je krásný, tak jsem se to správně přečetla a zapsala. Dané, <laughs> tohle vypadá fakt jak CVčko nějakého špiona. Jsi špion? Uh, nejsem špion. Aha, dobře. můžeš mluvit o věcech, které jsou tajný a ne, kdy jsou tajný, veď? Nemůžu, to by šlo do vězení, no. Výborně. Tak jak je prostě tě možný? Protože předpokládám, že člověk jako tvý že? má přístup k nějakým informacím, ke kterým by třeba nemusel mít přístup úplně každej. Doufám, že to tak je, no. A jak je teda možné, že seš tady u nás podcastu a můžeš se s náma povídat? Uh, doba se mění, uh -huh. uh, za první teda děkuji moc za pozvání, uh, pro mě to je taky novou, já jsem takhle nikdy v podcastu nebo rozhlasovém studiu této kvality nebyl, oh. no, takže díky moc, díky moc za pozvání a díky moc za kafe a nabídnutou čokoládu, nemusím prásknout. Um, doba se mění a v podstatě jeden z důvodů, proč tady dneska můžu vystoupit, nebo i proč vůbec jsem jako takhle ukázaný na venek, přestože jsem pracovníkem z služby, vojenské zpravodajské služby, tak je to, že potřebujeme oslovovat lidi. Ať už ve smyslu získávání talentů pro práci u nás, tak zároveň potřebujeme třeba komunikovat i některé věci, které se mění v naší branži a jdou nad rámec tzv. zákonných adresátů, kterým se dávají spravodajské výstupy ale už vůbec to, že jsme ochotní nebo že jsme schopni komunikovat směrem ven třeba k nějakým partnerům, jako je třeba soukromý sektor, karmická sféra, tak je významný tím, že no, v podstatě tím přiznáváme, že je potřebujeme jako partnery. Dřív to bylo hodně tak, že spravodajská služba byla velmi uzavřená komunita, to dneška to platí, ale řekněme, s nástupem moderních technologií a řekněme, komplikovaností světa a jeho globalizací, tak na spoustu věcí už prostě nestačíme sami. Je to poměrně nepopulární názor, ale prostě to tak je. No. Takže, hmm. takže jedna z mých rolí, jak se říkala v té funkci toho stratega pro ty technologie, tak, tak je právě komunikovat s tím vnějším světem. a učit se, vytvářet nějaká partnerství a podobně. No. Uh -huh. Kamarádit se. <laughs> Ty říkáš, že hledáte nějaký talenty, tak dejme tomu, že mám třeba kamaráda, co je talent. A co, co tak, jak, co, co si vůbec můžu představit pod, pod prací pro vojenskou spravodajskou službu? To je poměrně široký pojem. Um, těch prací nebo těch lidí, kteří tam zaměstnáváme, poměrně široká řada, nebo jich hodně, ale ty lidi, kteří se snažím oslovit já nějakým takovýmhle vystupováním, tak jsou to lidi s nějakým přesahem. Samozřejmě primárně všichni schání ajťáky, že My nejsme výjimka. No počkej, ale ajťáci nebo ty lidi, kterým my říkáme ajťáci, většinou nejsou rádi, když jim říkáme ajťáci. Mm -hmm je to taky u vás? Jo, platí to univerzálně. Oni si pod tím právě lidi schovávají všechno možné a ty ajťáci pak nejsou rádi, protože taky jako vše schrnující. Ale samozřejmě scháníme lidi, kteří jsou schopní v informačních technologiích, ale hledáme právě i lidi, kteří mají trošičku jiný způsob uvažování a jsou třeba, říkám, interdisciplinární. Co to znamená? To znamená, že dřív třeba hledal nějaký analytik na nějakou konkrétní oblast, který měl třeba ruštinu a zároveň znal to prostředí a byl schopný nějakým způsobem analyzovat. Já třeba hledám dneska lidi, kteří mají nejen tu schopnost, že rozumí nějakému konkrétnímu regionu nebo nějaký konkrétní technologii, ale zároveň jsou schopní pracovat třeba i s datama. Takže jsou to třeba lidi, kteří se zabývají nějakými datovými vědama nebo rozumí základům nebo bylo by ideální, kdyby jenom základům třeba umělé inteligenci nebo strojovému učení a podobně. a asi vás to překvapí, ale v mém týmu, se kterým pracujeme, u nás tak tak nejsou lidi z technických oborů. Jsou tam lidi, kteří jsou právníci, jsou tam lidi, kteří mají vystudovat třeba jako bokově, ještě sociologii a podobně. Hmm. Takže je to opravdu jako zajímavá všeho chuť. A tu primární, co nás zajímá, tak nejsou jenom znalosti, ale především nějaký potenciál a, a nějaký způsob vnímání nějakých problémů. Takže vy se dokážete vycvičit ještě ty lidi? No, ono není to tak moc jako škol v České republice, který byste byli schopni udělat zpravodajský růsteňka, takže ano. Hmm. Jo. my v podstatě nabíráme lidi na základě jejich znalostí a potenciálu a potom ta spravodajská práce jako taková, tak to jsou léta a léta v podstatě tréninku a školení a podobných věcí. Mhm. Já si můžu představit, že zrovna v tom v tom kyberprostoru, nebo v těch, v, tý, v tý, jako, jak to říct, jako v tady tom odvětví té spravodajské služby, kde jde mhm. teda o nějakou, o nějakou technologii, uh, tak uh, tak to je, přece, to je přece nějaká sféra, která se strašně rychle vyvíjí, ne? Ano. A um, dost, dost nás to trápí. Hmm. Uh, ono je potřeba si uvědomit, že to není jenom o tom, že uh, máme tady nějakou doménu, kyberprostor, uh, kterou si musíme zabývat jako takovou, ale musíme si uvědomit, že ten kyberprostor v podstatě podkresluje všechnu lidskou činnost dneska. Strašně moc věcí, které lidi dřív dělali, třeba před 30-40 lety, tak dělají takzvaně analogově. Papír, tuška a podobně dneska v podstatě jakákoliv sofistikovaná lidská činnost, tak je nějakým způsobem podkreslená digitalizací nebo kyberprostorem. No a aby jsme byli schopni v tom nějakým způsobem fungovat a, a vůbec to ovládat, tak na to musí mít nějaký schopný lidi. Pak tady máme kyberprostor jako samostatnou doménu, ze který se stala nějaká válečná a zpravodajská doména, kde prostě je strašně moc zajímavých informací. Zároveň se tam přelívají konflikty nebo se tam odehrávají různé různý kampaně různých aktérů, ať už státních nebo státních, což je další taková změna oproti minulosti. No a na to je to všechno my potřebujeme lidi. A paradoxně spravodajská služba čerpá ze stejného, řekněme, bazénu lidí, jako ostatní, jako soukromý sektor, akademická sféra a podobně. Plus ještě ta omezení, která vyplývají z toho, že to je spravodajská služba, nebo komunita, to znamená prověrky, nějaké bezpečnostní řízení, lidi musí mít národnost českou a podobné věci. Jo. Hmm. Takže je to poměrně limitující, takže my si... Máme podmínečně v podstatě snížený to množství, ze kterých můžeme jakoby žít nebo čerpat, nebo najímat je, ale zároveň od nich potřebujeme strašně moc práce. Hmm. Já se nemůžu nezeptat, v návaznosti na náš podcast s Michalem Bláhou, kde jsme řešili vlastně zaměstnání v soukromém versus státním sektoru, tak tady prostě musím se zeptat na to samý A můžeme to klidně říct na příkladu přímo tebe, mm -hmm. co vlastně uh, tebe jako člověka, který rozumí technologiím, vedlo do toho, do toho zpravodajského nebo státního sektoru, protože hm, si umím představit, že třeba v tom soukromém by si měl jako výborné uplatnění. Hmm. <laughs> um, já prostě pracuji 16 let. Já jsem začal už na škole na Vysoké v Prváku na Karlové univerzitě. Začal jsem úplně mimo, začal jsem v senátu parlamentu České republiky a postupně jsem se jakoby propracovával. Vždycky mě zajímala bezpečnost, mezinárodní, mezinárodní politika, takže jsem se zaměřoval na Blízký východ a dělal jsem arabštinu, terorismus, ne, že bych dělal terorismus, ale dělal jsem, dělal jsem arabštinu a zabýval, a zabýval jsem se terorismem. <laughs> tak, a, kamarádi a přátelé z NCOZ už si píšou poznámky. <laughs> tě, Národní centrály proti zločinu. A, a, a nějak jsem se prostě vyvíjel v, v tom poznání, že ten stát může dělat strašně zajímavé věci, které ten sektor nikdy dělat nemůže. Uh, nicméně doba se mění a, a spoustu věcí, které ten stát dřív měl, teď trošičku odbíhám od tématu, ale dřív spoustu věcí, které ten stát si mohl dělat, protože měl na to ten, ten mandát a monopol, tak se dneska rozšířili do soukromého sektoru. Takže ta otázka tvoje, jako proč jsem v soukromém sektoru, je velmi dobrá. Sám nad tím někdy uvažuju, hmm. ale furt mám prostě tu, tu topnutí a vůli dělat pro ten stát, protože v podstatě nějakým způsobem participuju na tom prostředí, ve kterém žijeme. A je spousta věcí, které ten soukromý sektor může dělat líp, kvalitněji, zrychleji, ale rozhodně to není zajištění nějakých, řekněme, nějaký bezpečnosti, ve které žiju já, moje rodina a tak dále. Hmm. Hmm. Ty jsi říkal, že pokud u vás někdo bude pracovat, tak musí být český národnosti. Uh, je to české národnosti nebo ti stačí český občanství? Če, pardon, uh, občanství. Občanství, ok. To moje, moje chyba. Uh, dobře, um, to asi chápu. A zajímalo by mě ale, jak vypadá prověrka? Si, protože vždycky to slyšíme někde, jako, že ten má prověrku, ten nemá proverku, ale jak to teda vypadá, jako, že v hrabu sedí v odpadkách, jako, kontaktují všechny tvé bývalé <laughs> já, já, já doufám, že ty odpadky nedělají, to bych <hým> úplně nepřál. A nicméně je potřeba rozlišovat, že máme několik úrovní bezpečnostních prověrek v České republice. Ta úplně základní, takzvaný V, neboli vyhrazené, to vám dá váš zaměstnavatel budoucí. A to je v podstatě, že vám udělají výpis z rejstříku trestů. Stane dobrý, dostanete Včko. To je ta nejzákladnější úplně. A pak jsou další stupně, důvěrné, tajné a přísně tajné. A u toho D, T a PT, jak se říká familiárně, tak jsou to stohy a stohy dotazníků, Aha. kde podle toho, jak hluboko nebo jakou prověrku ti dělají, tak tak hluboko se hrabou v podstatě tvojí minulosti, kdy tam přiznáváš přítelkyně, něk, přítelkyně, kde zbydlela, příjmy, čísla účtu. V podstatě se musíš před tím státem slíknout do naha, když to řeknu hloupě. Mm -hmm. Což pro spoustu lidí limit nechtějí. Ne, že by měli něco, co schovávat, ale prostě nechtějí. Nechtějí, aby od nich stát věděl zbytečně moc. já mám jedno takové, pořekadlo, nikdy nepřeceňujte stát. Jo. To, že stát není schopný si propojit některé databáze, vám spoustu věcí možná jako naznačí, ale <laughs> to je možná nějaký jiný podcast. nicméně, když dělají tu prověrku, tak primárně jdou po nějakých datech tohohle typu. No a potom u té nejvyšší, u té uh, prověrky nepřísně tajné, tak bývá takzvané činnostní šetření. A to je, že se vyloženě třeba i vyptávají kolegů uh, na pracovišti, ex přítelkyně ex manželek, takže mějte dobré vztahy. Mm. Uh, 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 nebo, nebo lidi, co pomývají, no. Pokud, pokud máte turbulentní a, a, a latinskoamerické americké vztahy, uh, tak vám to někdo může docela zavařit. Uh, ne, ne, tak samozřejmě ty lidi, co to dělají, tak jsou profesionálové, umí to odfiltrovat. Profesionálové profesionálky. Ale baví se třeba s vašima bývalými zaměstnavatelama a podobně. Mm -hmm. a, a musíte dokladat třeba, kde jste se vyskytovali v minulosti v zahraničí, po jakou dobu dodáváte adresy. Dotazují se třeba při tom dělání toho PT, tak se dotazují třeba i na jiný zpravodajský služby v zahraničí, kde byste třeba žili několik let a taky tam na vás něco není a podobně. A ty máš jakou tu prověrku? Přesně tajnou. Oh boy. To je hodně cool. No počkej, a dozvěděl jsi se ty třeba, jakože se někoho vyptávali, dostalo se to k tobě potom zpětně, nebo ne? Ano. Je to ano, je to, je to standardní procedura. Aha. Když se dělá PT, tak tam to činnostní šetření prostě probíhá a je to standardní procedura. A jak to bylo vy... trvá, mimochodem? Uh, dlouho, no. Tam jsou zákonal lhuty. Uh, myslím, že tam mezi téčkem a PT to je něco nějak 6 až 9 měsíců, že to trvá. Ono to je opravdu jako není to snadná práce, protože tam musíte v podstatě. Smyslem té prověrky je to, že vy jim řeknete nějaké informace, ten, kdo tu prověrku dělá, uh, Nejstandardněji to je Národní bezpečnostní úřad, který sídlí tady o pár ulic níž pod váma. Mm -hmm. e, tak ten v podstatě si to všechno přečte, pak se začne dotazovat do různých databází a začne dělat jakoby, svoje šetření a porovnává, jestli to, co vy jste řekli, tak sedí s tím, na co oni přišli. A když je tam nějaká diskrepance nebo nějaký, něco, co je špatně, tak jdete prostě na pohovor a nějak se to začne řešit. Jo. Mm. Ale si myslím, že ty prověrky není jenom to, že vy se jakoby, odhalíte, ale i to, aby ten stát věděl, z jste vydíratelný. Mm -hmm. Jestli nemáš někde dítě nějaký uletý, který, nebo možná, no, to, to nevím, miliony. By úplně řešili, ale, ale uh, jsou prostě věci, které uh, můžou být v nějakém prostoru, třeba v nějakém státě trestný, nebo třeba i u nás trestný. A pokud by se přišlo na to, že to schováváš, nebo že to skrýváš, a přišla by na to třeba i nás, pravodajská služba jiného státu, a začala tě na základě toho vydírat, tak už jsi prostě bezpečnostní riziko tu prověrku bys mít neměla. protože ta prověrka slouží k tomu, aby se mohla seznamovat s utojovanými skutečnostmi. Aha. Takže v podstatě to je takový filtr na to, koho si pustí ten stát k nějakým specifickým informacím. Hmm. Takže ty seš jako, prostě když vidím ve filmu, že vždycky někdo přede mě hodí prostě ten šanon s tím přísně tajné, tak to, to seš ty, kdo ho jako dostane a může se do toho podívat prostě. <laughs> Elektronizace naštěstí pokročila. Je, <laughs> to, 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 <laughs> protože přijde e-mail prostě. Ale <laughs> to, bylo to tak cool, když hodíš tě sem prostě. Jako, <laughs> to, to, je pravda, to je pravda, ale fakt se ti nechce vyplňovat ta knížka, jako že převzal jsem tehdy a tehdy a hmm. je číslo aha. jednací, to je fakt smrt, jako, to, to, aha. Aha. No to nejde. Hele, a ty můžeš třeba, teď jako mě zajímá ta praktická ti Protože to je normálně Irolo prostě jako špion, i když říká, že nejseš prostě, rozumíš? A on to nemůže přiznat, že To je pravda vlastně. Ne, špion, špion je takový skoro až pejorativní označení. Fakt? Hmm. A jak se říkáte vy teda? Spravodejci. Hmm. Aha, a to je hezký důstojnic. teda. Hmm. To, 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 to je hezký. Spravodejský děláme, důstojníci. Děláme, děláme spravodejskou činnost, že v podstatě, Zpracováváme nějaké informační vstupy a uh, pomáháme našim zákonným adresátům, což jsou ministři, premiér a další, uh, činit informovaná rozhodnutí. Aha, a tak. dobře, takže. Před a spravodajský důstojník je teda ten hodný a špion je ten zlej, třeba, kdyby přišel nějaký ruský spravodajec, tak už to bude špion. A tak spravodaj je správný jako nazvání té role a špion je takový populárně naučný, bych řekl. <laughs> dobře, tak. a teď jsem <laughs> úplně zapomněla, co jsem se tě vlastně chtěla zeptat. <laughs> tak <zepsal>. tak, tak <laughs> <tady> dobře, <laughs> tak já se zeptám. Um, mám taky jako dojem, že řekněme třeba od, já nevím, no možná celý jako minulý století, 20. století, tak platilo, že hybatelem toho technologického rozvoje vždycky byly asi pravděpodobně teda jako armáda nebo, nebo služby, který pak po nějakých letech zpřístupnily tu technologii třeba jako civilnímu sektoru. Mm -hmm. Platí to dneska ještě, nebo je to spíš naopak, že ten soukromý sektor jako je tahounem toho technologického rozvoje? Ano i ne. Já uh, bych to řekl takhle. Dřív ten technologický rozvoj vycházel primárně z nějakého výzkumu, který hodně často financovali státy nebo vlády, když to hmm. takhle řeknu. Uh, jasně, probíhala tam spousta aplikovaných výzkumů i v tom soukromém sektoru, který dost často vycházel z nějakých třeba jakoby vedlejších výsledků nějakého vojenského výzkumu, nebo třeba i výzkumu, který se týkal um, kosmických nebo vesmírných programů, mikrovlnky, alobalstany a podobné věci. Hmm. Máš úplnou pravdu v tom, že se to změnilo, Uh, a je to jedna z věcí, kterým spravodajské prostě služby, respektive státy nebo vlády, dneska čelej, kdy existuje obrovské množství technologií, které se dostávají na trhy rychleji, než my vůbec zjistíme, že to třeba někdo vyvíjel, hmm. ať už kvůli rozsahu, anebo i specificitě. Co tím chci říct, je, že není úplně v silách nikoho sledovat aplikovaný výzkum globálně na celém světě a už není vůbec v silách nikoho tohleto všechno si třeba koupit a naučit se s tím pracovat. No to prostě nejsou prostředky ani lidi, jo. to nejde. Hmm. No, a další problém, kterýmu čelíme, tak je i to, že dřív ty technologie měly poměrně jako jasně definované užití. Jo. Když to byla mikrovlnka, tak to byla mikrovlnka. Jo. No, dneska s rozvojem, řekněme, informačních technologií, tak máme prostě hardwareový a softwareový nástroje, no prostředky, které se dají používat na dobré věci i na špatné věci. No a dřív se to řešilo tak, že bylo nějaký zboží dvojího užití a to zpravodajské služby sledovaly. To byly třeba obráběcí stroje, které se používají k výrobě jaderné bomby. A na to existovaly přesně dané postupy, existovaly na to jako vývozní exportní, kontrolní režimy a podobně. A to fungovalo relativně. No to v podstatě denní chleba zpravodajských služeb. No dneska máme ten problém, že že nástroj, který má poměrně jasný spravodajský využití, uh, tak se dostane na trh, používá to soukromá sféra, ale může to použít taky někdo proti nám. Hmm. Jo. A my teď se musíme nějakým způsobem zamyslet nad tím, musíme si definovat priority a říct si, hele, tady ten typ služeb, který si dneska můžete koupit už jako službu, už nemusíte mít vlastní družici třeba a tak, uh, tak nejen, že my si to můžeme koupit jako spravedlická služba, ale můžete koupit tady pepík odvedle, ale když to může koupit nějaký stát, který není úplně přátelský, jenom Přátelský učím mám nakloněný. A jen úkol ty zpravodajské služby mimo jiné teda, aby byla schopná definovat, který tady ty technologie toho dnešního dvojitého užití nebo dvojího užití, uh, tak jsou problematické. Mm. A nějakým způsobem je analyzovat a chápat. A vůbec nemluvím o tom, že bychom si je třeba všechny koupili a pracovali s nimi. Mm. A to, to, je, to je sen, to, mm. to se nestane. No já to vidím třeba u dronů, že? Jo? protože mm -hmm. uh, to bylo dřív takový, to byl takový jako divoký západ, že si drona mohl koupit jako každý a mohlo to lítat kdekoliv a, mm -hmm. a, a vlastně, vlastně, rok za rokem je vidět, jak se, jak se, to jako škrtí, že ne všude s tím můžeš jako zlítnout a ne všude to můžeš používat. Dron, drony jako takový, jako koncept, tady jsou už prostě od války ve Větnamu, mm. jo, ale byly prostě čistě v rukách, řekněme, toho aktéra, který měl monopol na násilí a to byla vláda, nějaký stát. No a s rozvojem zase miniaturizace a, a rozvojem soukromého sektoru tady v té oblasti, tak se stalo to, že v podstatě schopnosti, kterým se říká ISR, Intelligence Surveillance and Reconnaissance, jako pozorování výzkum a teda pozorování průzkum a zpravodajství, který se dřív dělalo specifickýma prostředkama, který měl k dispozici ten stát, tak tak dneska si prostě jdeš do obchodu, koupíš si tady nějakýho droná, dáš na něj kameru, nebo už třeba kameru v sobě má, a den už jsi schopný to vysat na, na nějakou konfliktní zónu, a máš předlet, který byl dřív rezervovaný právě třeba nějakým specifickým složkám ozbrojených sil. Hmm. To jsou docela velký jako change maker. Jako to. Hmm. Na druhou stranu, není tohle možná v, v, ve své podstatě i výhoda, jakože zachytil jsem, zachytil jsem teďka s tou, s tou válkou na Ukrajině třeba to, že. že... Jak to, jak to říct, abych nezněl jako úplný retard. ještě <laughs> uh, <laughs> uh, <že>, jednou. <laughs> že, že vyloženě třeba, že vyloženě třeba, jako ukrajinská vláda nabádala prostě lidi, ať, ať prostě třeba projíždějící nějaký konvoje natáčej prostě na, hmm. na, videa a sdílej to na sociální sítě a takhle. Takhle, já, se, já to nehodnotím, jestli je dobře nebo špatně, okay. to prostě je. Jo, a my se s tím musíme nějak naučit pracovat a naučit se s tím žít. Tady ta demokratizace třeba nějaký zpravodajský činnosti nebo, nebo vůbec rozšíření těch, těch konkrétních typů technologií nebo, nebo získávání těch informací v nějakém prostředí zájmovým. To, že dneska máte telefon, který má prostě lepší, lepší rozlišení než měly zpravodajský prostředky před třeba 10-15 lety, to je prostě fakt. A ten světoční komplikovanější, ale není to nic, co by podle mě bylo špatného. A už tak jako nemá smysl se nad tím zamýšlet, jako zastavíme to, no, no nezastavíme, jako hmm. pokrok prostě nezastavíme. Ale lidský pokrok je prostě definovaný lenosti. Jako to, co definuje rozvoj lidstva technologické, především na že se snažíme být efektivnější, být pohodlnější a podobně. Hmm. Pak je to v kontrastu s tou bezpečností. Vždycky tam je nějaká rovnováha mezi pohodlím a bezpečností. A to je třeba i důvod, proč máme tolik incidentů, že dost často jsou lidi pohodlní, protože bezpečnostní řešení je třeba náročnější, je to průda měnit hesla a tak dále. Že? Hmm, to a to chápu. jsem trochu odběhnu. No. Uh, no. já bych se možná podělil trošku do budoucnosti. Uh -huh. uh, jako, co, co, tak jako můžeme čekat v horizontu, já nevím, 10, 20 let, když... Dá, se to vůbec říct, jako když to je takhle rychlej pokrok, jako, když se můžeš předvídat takhle až jako hodně, hodně do budoucna, protože vám se, že kdyby někdo v roce já nevím, kdy byl první iPhone, ti řekl, že do deseti let budeš mít prostě tohle, co teď máme na stole, tak by to pro tebe jaké bylo, mind blowing hmm. hrozně. Já to řeknu ještě jinak, jo. Vraťme se dál do minulosti. Uh -huh. První letadla, bratři Wrightové, slepený planky s nějakým suknem, s nějakým plátnem, že jo. A potom ve vyšších desítkách let jsme se technologicky posunuli, takže jsme přistali na měsíci. Uh -huh. jo. A tady ten technologický pokrok, když to ohraničíme třeba začátkem. 1900 a skončíme 2000, tak za těch 100 let lidstvo udělalo takový technologický pokrok, jaký neudělalo několik tisíc let předtím. A ono se to zrychluje. Uh -huh. jo. Takže my dneska koukáme na ten technologický rozvoj posledních, dneska je 2022, takže jdeme tomu 122 let a koukáme, říkáme že hustý. A když se podíváte na to, jaký to měl obrovský jakoby, dopady na globální úrovni, politický, ekonomický, totální úlev, co se týče jako nárůstu životní úrovně zemědělství a podobně. A my víme, že se tohle zrychluje. Tak jsou předpovědi už dneska od velmi vážených a inteligentních vědců a, a řekněme futurologů, kteří říkají, že ta technologická akcelerace bude taková, že to, co my jsme zažili nebo to, co lidstvo zažilo za těch 120 let, tak se v příštích letech smrstme třeba do pěti nebo do deseti. Mm. Takže ty můžeš vlastně říct, ne nemáme se tě ptát, co bude za deset let, ale za deset dní třeba. <laughs> <Děma to. laughs> <laughs> jako kdybych to věděl, tak asi si jdu někam sadit, no. Hmm. Nebo koupím nějaký akcie. Uh, ale ne, vážně, teď ten ten technologický pokrok je tak rychlej, že opravdu ty změny, které dřív trvaly desítky let, tak dneska jsme schopni je zavnímat, třeba nejsme schopni je zachytit v horizontu několika roků jednotlivě. Hmm čím se dostáváme k některým těm převratným technologiím třeba, co, co bych měl jako u nás řešit. Já tě jenom zastavím, no. já jsem to tady, tady právě říkala Danovi, než jsme začali točit, že mě překvapilo, že převratné technologie mm. je vyloženě termínus technikus, že to není jako nějaký hezký přívlastek k těm technologiím, ale fakt se tomu tak říká. Tak pojď nám prosím tě, nám jako plepsu vysvětlit, <laughs> co to znamená převratné technologie. Uh, je to překlad, uh, je to překlad, uh, Severoatlantická aliance, jsme členem, tak přišla s termínem, nebo ten termín se, se uchytil poměrně rychle sám, i právě díky prostupnosti do akademické a soukromé sféry s EDTs, Emerging and Disruptive Technologies. Já osobně říkám, že si myslím, že každá technologie, která má nějaký potenciál něco změnit, tak by měla být označena jako za převratnou nebo, nebo nastupující. Každá technologie je v podstatě nastupující. Že jo? Nicméně pro potřeby právě, jako řekněme, a nebo řekněme obrany a bezpečnosti, tak byly prostě vybrané e, technologie, které mají, nebo nějaké technologické koncepty, které mají potenciál zásadním způsobem změnit to, jak nahlížíme na disciplíny právě obrany, zpravodajství, národní bezpečnosti a tak. No a ty IDTs mezi ně patří třeba materiály, e, kosmické technologie, e, velký data, mm -hmm. e, umělá inteligence, e, kvantové technologie a podobně byly vybraný na základě nějakého zúžení toho, co se všechno teď zkoumá, právě ale jenom s důrazem na to, že to bude mít nějaký přesah do schopnosti států vykonávat nějaké základní funkce v oblasti obrany, spravodajství a národní bezpečnosti. A tak. ty technologické objevy tam, nebo ty, ty posuny, kterým čelíme, tak tak jsou dost jako dechberoucí. A občas, když se snažím nějak se vzdělat a, a, načítám si nějaký vědecký články, tak jasně, od, od, nějakého základního výzkumu k aplikovanému, k tomu, kdy to je na trhu, tak je to dlouhá cesta. Ale, ale občas jako koukám říkám si, City je kráso. A pak si uvědomím, že některý ty ten, ten proces někdy trval třeba 10-15 let. A, a dneska uh, se od nějakého nápadu uh, k nějaké realizaci na trhu dostaneme třeba na 5 let. Mm. A vzhledem k tomu, že stát je stále velmi těžkopádná organizace a velmi byrokratická, a, a když si uvědomíte, jaký je třeba obnovovací cyklus, když se bavíme o tom, jestli si stát pořídí nějakou technologii nebo nějaký zařízení, tak to prostě trvá. Mm. No a mezi tím nám tak jako venku ujíždí ten technologický vlak. Hmm. Což je jeden z důvodů, proč hledáme chytrý lidi, aby nás byli schopni na tyhle věci upozorňovat a nebo třeba vyvíjet i pro ten stát vevnitř. No, mm -hmm. no, no tam vlastně trošku jako mít třeba ta moje otázka, jo? Asi, asi ne úplně... Jsem s ní no, no, ne, to je v pohodě, <laughs> ale jakože asi ne, úplně, asi ne úplně tam, co nás jako čeká za technologie, ale spíš... spíš asi si máme dělat právě obavy z toho, že, že ten vlak tomu státu bude ujíždět až do té míry, že tady začne být třeba jako nebezpečno nebo něco podobného. No Protože třeba, no. třeba pro mě... Ty, jsi si chceš budovat tu robutkovskou armádu. Já, já, si prostě, já si, prostě, udělám bunkr pod barákem, že jo, a, nakoupím konzervy. Ne, já jsem srandu, ale, ale pro mě třeba strašně fascinující fenomen teďka poslední době tak je, tak jsou ty, mm, tak je ta AI, která kreslí ty obrázky, jo. Mm -hmm. Kdy ještě bylo krásně vlastně vidět, jak já nevím, dva, tři měsíce zpátky z toho lezly prostě strašné sračky mm -hmm. a teď najednou prostě o dva měsíce později, co jako je to vlastně docela dobrý a a ty obrázky jsou fakt jako hezký, já se bys to jako nepoznal od nějaký prostě profi ilustrace a říkám si, že to už je jenom jako krůček k tomu, aby to někdy v budoucnu umělo a možná ne v tak dlouhém budoucnu, aby to umělo začít dělat nějaký videa a v momentě, kdy to bude dělat videa, tak, tak to bude asi docela veselý. Bych Máme tady už, jo, tu firmu Deepfakes, hmm. to už se tady rozvíjí nějakou dobu. Ehm, nějaký pokus některých zpravodajských služeb nebo státu to zneužít, nějaké dezinformační kampaně v informačních operacích už, už ehm, jsou zaznamenané. dokonce ve veřejném prostoru. A je to obrovský problém. Dnešní společnost je zahlcená informacemi a a už to samo o sobě je dost složitý. pro spoustu lidí se orientovat ve všech těch jakoby datech, které jsou na ně valené, rádio, televize a podobně, sociální sítě a tak. A když si představíte, že do toho mixu ještě naházíte v podstatě jakoby syntetickou tvorbu, věci, které nevytvořili lidi a jak se má ten běžný občan. Na to, že třeba spravodajská služba v tom obrovském množství dat, zase budeme se nějaký nějaké škále orientovat a určit, co z toho je relevantní a co z toho je důvěryhodný a důležitý. To je třeba věc, která se strašně pro spravodajské služby změnila s nástupem tady těch technologií, nebo vůbec jakoby, s, tím, s tím obrovským narostem množství dat, který lidstvo produkuje. Hmm. Dřív spravodajské služby fungovaly tak, že hledali řekněme, v informačně neúplně bohatém prostředí něco významného a zásadního, co potřebovali vědět, aby mohli někomu říct, co se má, co se třeba děje, když to hodně zjednoduším. No a dneska ty zpravodajské služby, kromě tohohle, uh, tak jsou ale zavalní obrovským množstvím informací a dát a musí se v podstatě vůbec najít v tom bílém šumu to, co je relevantní. Jo? Což je to zásadní posun, který, když si to představíte, vyžaduje daleko víc lidí, daleko víc technologií a daleko větší rychlost. Hmm. Jo. Dřív, když se podíváme zase zpátky do historie, tak, tak, prezident Kennedy během kubánské krize, tak měl už nějakých 13 dní, 14 dní, mezi tím, co amíci zaznamenali rakety na Kubě, do toho, kdy on učinil nějaký rozhodnutí. No prostě dva týdny zhruba na to, aby se pobavil se svými poradcema, se spravodajskýma službama a tak dále. No, uh, Bush během 11. září, americký prezident Bush, tak tam ten, ten, ten cyklus, uh, nebo ta, ten algoritmus pro to rozhodnutí měl zhruba 13 hodin. Od hmm. narazu do první věže, do zápisu do prezidentského ryníku, že asi al hmm. uh, No a dneska, uh, dneska si nemůžeme asi dovolit jako stejně 14 dní na něčem, něčem podobným. Nejen proto, že je tady daleko větší tlak na, na představitele státu, aby rozhodli, aby reagovali na nějaký krize, ale všechno se strašně zrychlilo. Hmm. Jo. A zrychlilo se to nejen proto, že máme k dispozici nástroj, který vytváří ten tlak, ale zároveň máme hrozný problém v tom, že těch dat je takový množství, že my musíme se v těch datech jako sami nějak orientovat. Což zase vede k tomu, že vytváříme nástroje, které nám to umožňují, pomáhají, ale zase to zvyšuje ten tlak na ty, rozhodu, na ty rozhodovací procesy. Jo. Um, je to blbý, no. Hele, <laughs> Není to vůbec růžový v tomhle hledu. Když hmm. mluvíš o tom množství dat a že vy vlastně hledáte nějakou jehlu v kupce sena, uh -huh. tak jak se to mám představit? Vy na to máte asi nějaký chytrý počítače, algoritmy, co vám to předfiltruje, je to tak, nebo jsem úplně mimo? A pak se na to musí teda podívat ještě nějaký lidský faktor, nebo je, to, podle to, to, no to je několik věcí. No, jako trefila si hřebíček na hlavičku, je to v podstatě, to, co si popsala, tak je směr, kam to vede uh, trendově technologicky. Mm -hmm. Když se podíváme, abych nekomentoval Českou republiku, ale podíváme se třeba za hranice do jiných států, uh, tak tam dochází. k Poměrně masivním investicím do technologií, které jsou právě schopné algoritmicky vyhodnocovat, to znamená jako automatizovaně, vyhodnocovat různé typy informací, předávat jim nějakou hodnotu a předchroustávat je těm analytikům, který to potom nějakým způsobem vyhodnotí. V některých případech se u těch nástrojů dostáváme tak daleko, že už to jakoby nabízí i nějaké rozhodnutí, nějaký courses of action, mm -hmm. což už za mě je jako trochu problematický, že spousta lidí ani neví, jak ten algoritmus funguje. A svěřovat tomu nějakou exekutivní pravomoc si myslím, že není úplně dobrý nápad. To je taková jakoby, filozofická diskuze spíš. Uh -huh. Jak to funguje dneska, je, že prostě máme nějaký zdroje, většinou technického charakteru. Za tím můžu mluvit, protože se tím v té části vojenského spravodajství, která se zabývá technickými zdroji, ale jsou spravodajské disciplíny. Jo. Máme Humint, to je Human Intelligence, to pracuje na vytěžování lidských zdrojů to spadá pod jinou část naší organizace. A pak máme SIGINT, Signals Intelligence, to je, když to hodně zjednoduším od poslech, radových frekvencí. A pak máme IMINT, Image, Image Intelligence, to je vyhodnocování satelitních snímků. Tam se prostě na to koukneš a řešíš, co na té fotce vidíš, kolik tam je letadel, my si tam byli před týdnem a tak dále. No a v podstatě ze všech tady těch, a těch disciplín je samozřejmě víc, ale z tady těch jakoby, disciplín ty se snaží vytvořit nějaký, nějaký porozumění, nějaký plastický obraz toho, co se děje v tuhle chvíli, a nebo děláš nějakou dlouhodobější analýzu, kde řešíš, jaký jsou trendy vývoje politický v nějakém státě, kde máš prostě nějaký zájem, nebo máš tam třeba jako nějakou svoji misi a podobně. Takže my v podstatě dáváme, nebo smysl z služby je, že má nějakým způsobem definovaný informační zdroje, a na základě jich vytváří nějakou analýzu, na jejím základě dodává informace zákonným adresátům, kteří se podle toho potom můžou a nemusí rozhodnout. To je jejich volba. Mm. Když to hodně, hodně, hodně zjednoduším, a to říkám hlavně pro kolegy, by mě o tom někde nepověsili. <laughs> Dá se říct třeba, jak se za posledních 10-20 let poměr těch jednotlivých informačních zdrojů změnil? Asi předpokládám, že to bude ve prospěch těch technologických věcí. Um... No, to je, to je hodně jako škaredá otázka, hmm. protože... Ošklivá, ošklivá, otázka. Ošklivá, ošklivá otázka. protože ty nikdy nevíš, co ti ten uh, lidský zdroj třeba přinese. Hmm. Ty lidské zdroje jsou dobrý jako nějaký early warning, že se, máš někoho, se vychováváš, nebo někoho si, uh, někoho si uh, držíš v nějakým jiném státě třeba. A on ti dlouho nic nepřinese a pak jednou přinese prostě nějaký strategický zájem tvýho oponenta. To je super. Hmm. No. Pak tady máme třeba ty technické zdroje. Kde se dlouhodobě zaměřuješ na nějakou konkrétní oblast, která je pro tebe zajímavá. Dlouhodobě to byl třeba Afghánistán, a tam prostě dlouhodobě vyhodnocuješ informace z toho prostředí. To novum v tom, je, že spousta těch jakoby technických zdrojů, které byly dřív specifický pro stát nebo pro rozpra spravodajské služby, pardon, tak jsou dneska veřejně dostupné. zprávě třeba ty satelitní snímky. A ono je potřeba si uvědomit rozdíl v tom, co je zpravodajská analýza a co je nějaký osintový gauching. Já mám nesmírně jako velký respekt. Co nějaký osintový gauching. Já mám nesmírně silný jako respekt vůči uh, analytikům z otevřených zdrojů, lidi, co dělají osint, open source intelligence, protože osobně jsem se o tom, že nadkritické množství informací, které jsou pro nás zajímavé, už jsou dneska dosažitelné v, v těch otevřených zdrojích. Hmm. Uh, otevřený jo. Zdroj je tedy někdo, kdo není organizovaný. Ne, ne otevřený otevřený zdroj je jsou dneska třeba sociální sítě. Jo. Jo. Uh, jeden příklad. Jo. Dřív se zpravodajské služby hodně zaměřovaly na to, že uh, četli diplomatické depeše svých oponentů a podobně. Nebo vytěžovali diplomaty a podobné věci. Uh, Nicméně strašně moc, jak jsem říkal na začátku, strašně moc lidských činností se přeneslo na sociální sítě a do kyberprostoru. A to zpravodajské služby historicky nevnímaly jako něco úplně jako důležitého, protože nás zajímají, co si povídají ty, ty decision makers. Mm -hmm. Že decision makers si ve veřejném prostoru úplně nepovídají, jenže ty události, které vedly třeba jako arabský jaro, které vedly k nějakým poměrně zásadním změnám tektonickým, politickým, na a Středním východě, no tak se pekly v tom otevřeném prostoru. Jo akorát spravodajské služby na to koukají tak jako, že a to, to to není no. Mm. A, no, Čím se dostáváme k tomu, že když máte třeba snímky z nějakého družícového systému nebo nějaké Image Intelligence, tak to, co my dneska analyzujeme, tak bylo před 20 lety opravdu jenom pro spravodajské služby, protože nikdo jiný kromě států neměl ty kapacity, aby udržoval nějakou konstelaci anebo prostě ty prostředky pro, pro Image Intelligence. No dneska můžete vytáhnout kreditku, a můžete si koupit snímek hodinu starý, který má jakoby v podstatě nejkvalitnější rozlišení, který je na trhu. 30x30, dejme tomu. To znamená, že vidíte předměty o rozměrech 30x30 cm ve smíru. No a ty Přímavá. si můžeš vzít kartu a, a, koupit si to. Hmm. Jo. Takže tady máme jako poměrně zásadní posun v tom, že dřív tohle to byla fakt jenom doména zpravodajských služeb. Po Pepíka. Mm. Kolik to bude jo. stát Pepíka, když bude chtít se podívat na něco? A bude... to je různý. Uh, ty, ty, 30x30, to je fakt jako top noč, to stojí jako dost peněz, ale můžeš dělat spoustu jako legrace i zdaleko daleko jakoby snímku s horším v vozovkách rozlišením, ty třeba 2-5 metrů a ty jsou třeba i zadarmo v archivech. Jo, Počkej, legrace třeba? Pojďme se to zastavit. Co by se dalo takhle uh, využít? Jako Le legrace pro... pracovním stylem jsem myslel. Takže <laughs> se můžeš dívat na nějaký přístavě a podobně. Jo. Mm. Ty, ty věci, ty věci které dělá třeba náš Image Intelligence, o kterých můžu mluvit a dokonce se Jich už i psalo někde, myslím. Takže kromě jako standardní spravodajské podpory, tak spolupracujeme třeba s integrovaným záchranným systémem. To znamená, že jsme třeba snímkovali Moravu po tornádě uh -huh. na Moravě dodávali jsme to hasičům ty snímky. anebo když došlo k tomu výbuchu Bejrutu v přístavu, tak tam český hasiči, jestli se nemýlím, tak tam posílali tým Psavody, které hledali přeživší v troskách, a my jsme to taky fotili, dělali jsme nějaký damage assessment a, a podobné věci. Jo. Takže těch, těch možností využití je opravdu kvantum. Jo. A zase jeden z důvodů, proč to dneska je dostupný v tom komerčním sektoru, tak je proto, že pro prostě byla poptávka. Uh -huh. Soukromý sektor, velké firmy, zemědělství, tam to má obrovské přesahy, uh, tak prostě chtěli tyhle ty služby. No a když je poptávka, tak je i nabídka. Takže prostě ten technologický sektor se vzapnul, no ale jak si dohnal to, ten, ten, tu úroveň toho státu nebo těch spravodajských služeb. No a my dneska jako spravodajská služba si kupujeme taky ty snímky z těch soukromých družic. Jo. Mm. No ale můžu to udělat ten pepík. A co jsem ale chtěl říct k tomu osintu a k těm analýzám? Předná hodnota spravodajské služby, oproti tomu, že vidíte třeba stejný snímek od nás a, někde na Twitteru je v tom, že u nás analýza je opravdu spravodajská, že tam jsou fakt lidi, kteří rozumí ty vojenské technice a kromě tady ty, řekněme, kvalitativní předné hodnoty, si ten člověk, kterýmu my dáme ten snímek s nějakou analýzou může být stoprocentně jistý, že za víme, o čem mluvíme mm -hmm. a za druhý, že to děláme v zájmu toho státu. OK. Jo. Když najdeš stejnou fotku, jakou používáme my někde na Twitteru a máš tomu napsaný nějaký komentář, který ti připadá, že je OK, tak... Uh, bys asi na tom základě neměla dělat nějaké exekutivní rozhodnutí, jestli někam pošleš vojáky nebo ne. Hmm. Bohužel, ale ta zkratka tam občas začíná už teď fungovat. Oni řeknou, no, no ale vy používáte stejné snímky. No jo, ale ta analýza toho snímku je úplně někde jinde. Mhm. Jo. Na druhou stranu je potřeba jako kredit těm, těm analytikům, co dělají OSINT, tak ty věci, které jsou schopní z toho vytahat, tak jsou naprosto neuvěřitelné. To je prostě jako, to už je zpravodajská kvalita třeba 10-15 let zpátky. A i zpravodajci dneska se hodně zaměřují na ten os. Může to kvantum těch informací tam tak velký, že to nemůžeme dovolit neřešit. Mm -hmm. Já si z toho teda beru to, že když mě, mě bude nějaká přírodní katastrofa, tak tam nemám děl dělat prasárny žádný. <laughs> <laughs> bež, bež, ale zase se bys měl fotku. My mě jsme ti nenafotili, jo? <laughs> Hele, řekněme Dané, když mluvíš teda o tom, že byste schopný dát ty snímky s, nějakým, s nějakou kvalitativní analýzou, aby ten člověk byl schopný udělat nějaký informovaný rozhodnutí. Uh -huh. A Asi nebudeš moc dát konkrétní příklad, předpokládám, ale byl jsi ty někdy u toho, že bys třeba premiérovi dával nějaký takovýhle podklady nebo něco takového? Ne, já jsem premiérovi takhle. Za spravodajskou službu, kde teďkom pracuju, jsem to nikdy nedělal. No to jsou speciální role, třeba briefru. V té spravodajské službě každý má nějakou svoji roli. Uh -huh. A to spočívá nejen z hlediska nějaký kompartmentalizace a principu need to know, protože spravodajské služby se kromě nějakého průšvihu, tak největší strach mají z nějaké, řekněme, infiltrace. Mm -hmm. jo. A tím pádem v podstatě až na několik výjimek nejvyššího vedení nikdo v podstatě ve spravodajské služby by neměl mít přehled o všem, co ta spravodajská služba vevnitř dělá. Jo. Já bych jako neměl, a ono by to nedělalo ani dobrotu. Já kdybych, kdybych seděl na nějakém technickém zdroji a sbíral z ní data, tak bych asi neměl být zároveň i analytik a zároveň bych ještě neměl být ten briefer a zároveň bych neměl dělat nějaký rozhodnutí. To máš jako ve firmě. Jo. Prostě jako CEO ti nepůjde jako na linku montovat auto Myslím. nebo, nebo něco. Jo. Prostě jsou tam nějaký roli, které jsou založené na jejich schopnostech, znalostech a nějaký roli v té organizaci. Jo. Takže ne, já tohle jsem nedělal. Je pravda, že jsem občas briefoval lidi dřív, ale to, byl, to byla jiná práce. Uh -huh. A teď mi teda Ale řekni, to, to určitě budeš vědět, jaká je ta hierarchie třeba uvnitř našeho státu, kdo je teda ten, kdo, kdo ví úplně všechno, je to teda premiér, nebo je to prezident, nebo kdo, jako který osoby z těch veřejných činitelů mají přístup k tomu, k té největší škále těch informací. Jo tak, hele, tak když se budeme bavit čistě o, to, o těch zpravodajských informacích, o těch výstupech. Tak tam jsou nadefinovaní tzv. zákonní adresáti, mm -hmm. to je prostě daný. A to je právě třeba ten prezident, protože je prezident z titulu své funkce, taky i vrchní velitel ozbrojených sil. Pak je to samozřejmě premiér, pak jsou tu různí ministři, podle taky jejich řekněme, zaměření a podobně. Další ředitele nebo vedení ústředních orgánů státní správy a podobně. Ale tam je to potom hodně jako ad hoc basis, jo. Ale u těch když to hodně zase zjednoduším, u toho premiéra a u toho prezidenta, u těch, těch funkcí ústavních, u těch ústavních činitelů se scházejí informace od, od spravodajských služeb, aby měli prostě jako přehled a, uh -huh. a znalost. A oni mají teda předpokládám přístupy k těm úplně super tajným informacím. No tak oni z titulu svých funkcí musí přijít ke všem informacím. Mm. Jasně. No a okay. A pak vznikají takový ty nepříjemný třeba věci, že by to mohly vykecat třeba nějaký milenca nebo něco. Tak prezidenta se ne. <laughs> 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 jako, jako to jsou samozřejmě potom nějaký profesní pravidla, které by lidi měli respektovat. Uh, ono je potřeba si ještě uvědomit, že lidem, kteří jsou zvoleni do funkce, tak se nedělají bezpečnostní prověrky národní. Aha, počkej, počkej. Protože oni mají vůli, oni, oni v podstatě dostali důvěru lidu. Lid si je tam zvolil, a protože jsme zastupitelská demokracie, tak pokud je někdo zvolený a stal se ministrem, třeba obrany, nebo v tomhle případě premiérem, tak má tu premiérku takzvaně ex -lege. Mm -hmm. To znamená, že prostě má tu vůli lidu, zastupuje ten lid a proto má mít nárok na tady ty informace. Mm. Jo. Lidi, kteří jsou nevolení, tak ten stát si ale musí nějak mm -hmm. ošetřit a pohlídat, že tam. Nikdo nepůjde s nějakým bezpečnostním rizikem, že gambler, nebo, nebo prostě pracuje pro nějaký jiný stát a podobně, proto tam je ten screening. Mm -hmm. To je strašně, že mají ty lidi takovou moc, co? Že když se koho třeba zvolili. A, a tak to je, tak já to je, nechci úplně zabrušovat, jo, ale občansky prostě tak jsou, máme zastupitelskou demokracii, no. Protože no. jsme si je tam zvolili, tak to máme. To je, to je mi pěkné. No. <laughs> uh, Jak se chtěl poděkovat ještě na toho tvýho, Uh, taše ve Washingtonu. To já taky... ano. Co to znamená, prosím tě, co jsi tam dělal? Ale prosím tě, to je funkce, která není jediná, takhle máme jich jako stát víc. Vzniklo to před ne tak dlouhou dobou, tuším někdy 2.14, 2.15, se to začalo řešit. Česká republika, respektive Národní úřad pro kybernetickou informační bezpečnost, což byl můj předchozí zaměstnavatel. Uh, tak má takhle kyberataše v Tel Avivu, uh, ve Washingtonu, uh, máme vyslance dva v Bruselu, jednoho pro Evropskou unii, jednoho pro NATO, uh, a pak máme ještě um, lidi v uh, CCDCOI v Talinu, to je centrum excelence um, na kyberbezpečnost, no kyberobranu v rámci NATO. V Talinu? V Talinu v Estonsku. Pr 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 uh, protože tam to sídlí. To CCDCOI tam sídlí, že uh, to řeknu jednoduše... Uh, před mnoha lety, roce 20 2007, jestli se nemýlim, tedy doufám, že jsem udělal nějakou botu, tak došlo k nějakým kyberútokům na Estonsko a jednou z reakcí, mimo jiné teda, bylo to, že se tam zřídilo Centrum excelence pro kybernetickou obranu. Nejen kvůli tomu, že Estonsko je velmi, velmi dobrý v tomhle oboru, ale byl to i nějaký signál. Uh, Takovýhle centra excellence existují na jiné problematiky. Jednostky mm -hmm. třeba i v České republice, uh, na, na jinou problematiku. No ale máme tam jako stát, máme máme nějaké své zástupce. A uh, ty, ty ataše, co dělají, tak ono se to rozpráví, pro, proč to říkám takhle jakoby obšírně. Jo? Uh, oni dost se liší jejich práce proto, toho, v jakém jsou státě. Uh, když jste v Tel Avivu, tak je to hodně bilaterální, uh, je to vůči uh, izraelskému státu. A třeba i nějakým jejich technologickým firmám, protože Izrael, Startup Nation a jsou fakt dobrý v kyber a podobně. Takže to je nějaké vyhledávání možností spolupráce nebo nějakých zajímavých nástrojů pro potřeby ukybu. Když jste v EU a v NATO, tak je to hodně multilaterální. To znamená, když jste v EU, tak hodně prostě řešíte věci v rámci, v rámci Evropské komise, Evropského parlamentu a tak. Neřešíte to s konkrétním státem, kde jste. Na toto samé. Když jste ve Washingtonu, jako jsem byl já ty tři roky, tak vaším primárním, řekněme, spolupracovníkem nebo entitou, taky federální vláda Spojených států. Jo, takže já jsem tam měl na starosti výměnu informací v rámci kybernetické bezpečnosti, až jsou to různé incidenty, nějaké strategické věci, to se týkalo třeba Huawei a podobně, ale zároveň tam nějakým způsobem budujete i značku té České republiky. Ono je důležité si uvědomit, že strašně moc tady té laterální spolupráce závisí od toho, jak jste vnímaný tím druhým státem. A čím jste vnímaný jako kvalitnější a schopnější v tom daném oboru, tím víc oni jsou ochotní s váma sdílet informace, plány, kapacity a podobné věci. Jo. Takže, když to hodně zjeduším, jste takový jakoby, tykadlo toho státu, který v podstatě tomu vašemu spojenci vysvětluje, co děláte a zároveň od něj získáváte informace, které předáváte domů zase jeden z důvodů, proč to vůbec vzniklo, možná se říkáte, proč zrovna tady ty destinace, tak třeba Izrael, Spojené státy, tak uh, jsou předmětem poměrně jako velkého množství kybernetických útoků, mají tam hodně incidentů a, a platí takový nepsaný pravidlo, že je vždycky lepší se poučit jako na cizim, než, než to hitne vás. Jo. A my jsme byli takhle schopní, můžu říct, podchytit některé incidenty nebo některé kampaně, dřív než třeba se týkaly České republiky. A můžeš říct konkrétně, co třeba? To ne, nemůžu, ale, ale nemůžu říct, že třeba máte nějaký nestátní aktéry v rámci třeba nějakých malverových kampaní. Děkujeme. Malverových? Malverových. Který, který cílejí na nějaký konkrétní segment, třeba ve Spojených státech, a díky tomu, že získáte indikátory kompromitace nebo prostě to poučení se z toho incidentu z americké strany a se schopni to dostat sem domů rychle, dřív než se to týká i českého třeba průmyslu, tak, tak se schopni ten průmysl třeba varovat nebo přijít s nějakou jako technologickou no, nějakou pomocí, jako metrologií a tak. třeba. No. Ty jsi říkal, um, že je, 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 jedna, jedna z těch funkcí je dělat ten ten marketing toho státu, nebo respektive, jestli říkal, že to je o tom, jak jo. jak nás tak jak nás vnímají američani, teda. Velmi jak... dobře. Fakt? Hm. Protože je dvojka. Velmi dobře. <laughs> výborně, výborně vnímají asi svoje partnery v rámci Five což je zpravodajská aliance anglosaských států. Uh, ale vnímají nás velmi, velmi dobře. Jako můžu říct, že za dobu svého působení tam jako Češi uh, hráli jako nejvyšší ligu. Hmm. Mhm. Což bylo pro mě třeba strašně super a příjemný. máme teď v Čechách takový jako sebemrskačský jako takovou tendenci, jako že oh, všechno je to nic nefunguje a, a, a prostě bla, bla. No a pak vědete, vy zjistíte, že Češi nejsou žádný voře závadka. Je v dosti případech jsme my byli třeba napřed v některých věcech, což je úplně neuvěřitelné. Jako, jako, když řeknu, že jsme některé věci byli napřed před třeba amíkama. A v čem třeba? To už můžeš říct. Uh, jo, to můžu říct. <laughs> jo? Jako ono to bude asi hodně nesexy, jo. Ale Česká republika je jako jeden z prvních států na světě, měla zákon o kybernetické bezpečnosti. Říkám, to je nějaký zákon. Boring. Je ten zákon v podstatě definoval nějaký procesy na státní úrovni nebo na národní úrovni, který nám strašně jakoby, pomohli s řešením různých incidentů. Do o tom ve státech. Jako, jako od nás převírali různé metodiky, učili se, my jsme jim vysvětlovali, jak to dělá. No, třeba kybernetické bezpečnostní cvičení, co jsme pro ně dělali. Jo. Jasně, já neříkám, že my si to nejsou schopní, ale oni jsou tak obrovský rozsáhlí a ten systém je tak přehlcený, že tam opravdu pravá ruka neví, co dělá levá dost často. A tam prostě přišla bandička lidí z NCKB lomenu Nukibu, ať už z nebo z Brna, a dělali jsme cvičení pro Pentagon, dělali jsme cvičení pro kongres americký hmm. a ty lidi se pamatují i po letech. Tak já dneska, dneska, tady jako <laughs> pracuju jinde, a do prostě dostávám občas jako nějaký echo ozvěny z Washingtonu od svých následovníků, co tam prostě nastoupili po mně nebo prostě přes nějaký jiný, jiný kolegy, že řeknou, jo, tohle tenkrát bylo fakt hustý not bad, jako na Čechy. Hmm. Hele, když ty takhle mluvíš o tom, že děláte ty cvičení pro Pentagona, tak není pro tebe právě jako spíš nevýhoda, jako ukazovat svůj obličej a, a podobně? Jako ne... Hele, no to je... A já jsem takový divný případ, no, v tomhle, jakože samozřejmě není vůbec standardní, aby někdo, kdo pracuje pro stravědělskou službu, nějak takhle vystupoval. Ale ono to mělo u nás konkrétně v konkrétním případě několik důvodů. Důvod číslo jedna byl ten, že už jsem byl provařený. Když se udíte moje jméno do Google, tak tam jsou prostě novinový články, interview, s jsem se prostě dělal v rámci své pracovní činnosti dřív. Je se mnou na, na DVTV nějaký rozhovor právě i u a podobné věci. A to bylo prostě v rámci mý práce. No, takže nemá úplně, nebo takhle, docela kontraproduktivní někoho takového potom nějak jako zakrývat, to je poměrně mm -hmm. složitý. No a druhá, ale ta, ta důležitější, ten důležitější důvod je v tom, že uh, my potřebujeme komunikovat s tím vnějším světem. A nemůžeme komunikovat jenom s těma premiérama a poslancema a podobně, my potřebujeme komunikovat, řekněme se, širší společností, ať už je ten soukromý sektor a akademická sféra, když to řeknu úplně otevřeně, uh, já, když půjdu za nějakým výzkumným týmem, ať už do soukromého sektoru nebo do akademické sféry, a bůl, půl roku se budu tvářit, že že jsem někdo jiný, a po půl roce, když si tam vytvoříme nějaký, nějakou důvěru a vazby, a jim řeknu, jo, mimochodem, já teď jdem pro spravodajce a, a vaš, va, vaše práce se nám strašně líbí a chtěli bychom si nějak jako něco dělat, tak to není úplně nejlepší základ jako vztahu, že mm -hmm. důvěryhodného. Prostě jim půl roku lžete a, a pak co. Neříkám, že to tak jako vždycky je, ale v tomto případě my potřebujeme pomoc. Mm -hmm. Jo. Uh, co říkám poměrně často, a je to ale o nějaký kultuře, je, že soukromý sektor a akademická sféra pro nás není partner of choice, není to partner, jako, že bychom se tak rozhodli, ale je to partner of necessity. Prostě jako, potřebujeme to, mm -hmm. potřebujeme s tím komunikovat. No ale bych nějakým způsobem mohl dělat svoji práci, právě identifikovat ty technologie a tak, tak potřebuji s tím doma mluvit a tím pádem je trochu kontraproduktivní mě zakrývat. Mm -hmm. Takže asi tak. Jak se ještě na chvilku zastavil u toho Huaveju? Jak moc, jak moc reálná to je hrozba? Jako nějaký technologie cizího státu? Prostě, jak, jak moc můžu věřit svým mobilu? Přichází chvíle analogií. <laughs> okay, okay. <laughs> uh, asisty všichni teď zavnímali, jak se řeší uh, zemní plyn a propa ve vztahu ke konfliktu na Ukrajině a, a agresi ze strany Ruské federace a jak se nacházejí řešení, jak zastropovat ceny, jak vysokou jsme měli, máme závislost na, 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 uhlovodících z východu a podobně. Tak si představte, když se vrátíme zpátky k tomu, jak jsem vyprávěl, jak všechno dneska je podkreslený už kyberprostorem a nějakou digitalizací, tak si představte, že bychom ty problémy neřešili jenom s ropou a se zemním plynem, ale že veškerá jakoby, řekněme, funkce společnosti, která je nějakým způsobem digitalizovaná, tak by byla závislá na konkrétní technologii od nějakého konkrétního dodavatele, který by to samozřejmě využil. Hmm. Tak jako Ruská federace využívá produktovody a ty, a ty věci se těma produktovodama tečou, tak vás můžu ujistit, že žádný stát nebude váhat uh, při využití nějaké technologie, kterou by někam poslal. K tomu mobilnímu telefonu. Ty seš produkt. Jo. Uh, Záleží na tobě, co si do toho telefonu dáš za aplikace, záleží na tobě, co si za telefon koupíš. Uh, já tě nechci navádět, ale byl bych opatrný. Okay, co máš za telefon? Uh, soukromý nebo služební? Oba. Ha, oba. <laughs> uh, ne, oba jsou od Apple. Okay. to je safe teda, mm. Apple jako je v pohodě. Je to je iPhone. Nic, nic není stoprocentně nic není safe. <laughs> jakákoliv, kybernet, jakákoliv bezpečnost, platí to i pro kyber, tak je o nějakým, řekněme, zvyšování nákladů pro toho útočníka, aby se mu to nevyplatilo. Stoprocentní bezpečnost nikdy neexistuje. Okay. Když se prostě nějaký státní aktér nebo i nestátní, dneska bohužel už rozhodne, že se ti prostě do toho telefonu podívá, tak když se rozhodne, že jsi pro něj natolik důležitý, aby na tebe palil peníze a lidi a čas, tak to není obrana. OK. Um, dá se říct, že nějaký třeba, jak to říct, nějaký komunikační aplikace jsou bezpečnější než nějaký jiný. <laughs> Ne, já myslím teďka vyloženě třeba, že jo, já nevím, Whatsapp, Telegram. A ty si chceš posílat s někým tajný zprávy, aby na to nikdo nepřišel. No, no, no. Takhle. Takže máme přesně, máme Whatsapp, Telegram, Signál. <laughs> tak, tak, tak uh, co bych doporučil, je třeba Tréma a Signál. Ok. Aha. Tady ty dvě aplikace bych doporučil. Dobře. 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 Uh, Whatsapp, tady. Whatsapp nevím úplně. Ten, ten tady uh, není uh, tak uh, No, Trému, Trému a Signál, no. To ani neznám, Tréma. Hmm. Tréma stojí to asi dvě nebo tři eura. Není to, není to zadarmo jako signál, ale je to, je to dobrý. No. Jako možná někdo řekne, o, tak ale trému zlomili na Slovensku, když jako řešili Kočnera a podobně. E, nezlomili trému, nezlomili ten šifrovací algoritmus. E, člověk, který měl od Kočnera zálohy, těch konverzací, tak ty zálohy předal dál. Jo. Tak to mm -hmm. to, těch, mm. Já právě chci říct, jo, lidi koukají na bezpečnost těch, těch zařízení třeba svých mobilního telefonu, vždycky jenom prismatem jako toho IT nebo toho kyber, ale... ale... Vždycky je tam nějaký uživatel. Jo, nějaký přes, Přesně, přesně mm. tak, no. OK. Hele, Dana, když se ti zeptám úplně jako cynicky teďka, jo, mm. tak uh, vzhledem... Bojím, bojím. <laughs> teďka k tomu uh, konfliktu na Ukrajině, ne, nejsou to pro vás žně pracovně? Mm, ne. Teda tak ležně. No, jakože máme hodně práce? To no máme. No spíš ve smyslu, že se děje něco, co pro, vás obor, pro váš obor musí být hrozně jako zajímavý. A nebo to je můj pohled nějaký zkreslený? Ale je to válka. Zajímavý bych to asi úplně nenazval. Uh, je to spousta práce, obrovský nosí z odpovědnosti. Uh, nejen teda u nás, ale i u dalších zpravodajských služeb a vlastně u všech, kteří jsou do toho nějak zapojený. Analyticky nebo, nebo prostě vyhodnocováním a rozhodováním. Uh, Zase můžu říct, že bylo samozřejmě lepší, kdyby to neprobíhalo. Uh -huh. jo. A neznamená to, že když není válka, tak z služby nepracují. Oni pracují furt. Zprojský uh, služby nejsou jenom od toho, aby hodnotili nějaký konflikt nebo řešili, když už ten konflikt je, ale právě mají nějakým způsobem pracovat na tom, aby základní adresáti věděli, co se třeba chystá, bylo možno tomu předejít a podobné věci. Takže ten konflikt na Ukrajině uh, řešíme samozřejmě jako dnes a denně. Ale je to něco, co asi každý člověk by byl radši, kdyby to neprobíhalo, kdyby prostě Ruská federace nezautočila. Tak oni nezautočili, že oni tam dělají speciální operaci. To, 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 to už někdo opustil, tak počkej, když měli mobilizaci, to už jako nebo kecáš úplně, ne? Já no vlastně ani nevím, jaký je současný stav. Ale já bych jenom tady chtěla říct, že natáčíme tenhle podcast 11. října, je to tak? Mm -hmm. jo. A aby lidi měli teda kontext, kdyby se v mezidobí, než to vydáme, něco stalo třeba, tak aby to tady zaznělo. Takže teďka 11. 11. října 2022, prosím vás. A situace je taková, že akorát nám spadl most, že? A Putin teďka ostřeluje ty, jak se tomu říká, civilní cíle. Civilní cíle přesně tak. Což je ale teda od začátku, mimochodem, hmm. jo? To je... Teď to je daleko víc vidět, ta, ta intenzita je daleko vyšší, bych si troufil říct, ale tyhle věci, což jsou váleční zločiny podle mezinárodního práva, tak dělal od začátku. Hmm. jsem teda zachytil, asi vůbec teda nechci zastávat v Ruska, jo? to ani jako v nejmenším. No bych se zve a šel, no. Ale ne, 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 to, to, vůbec, to vůbec. Uh, uh, ale zároveň jako jsem jako realista a vím, že, vím, že Ukrajina má taky spoustu svých jako neduhů a problémů a tak. A, a, a rovnou. Nic z toho není důvod pro vojenskou invazi a pachání takového zvěrstva. To vůbec, to se naprosto souhlasím. Já, Já no, se prostě taky říct, Protože, protože... Um, uh, a my jsme sami dělali spoustu, spoustu nebo spoustu bych neřekl, ale dělali jsme taky nějaké iniciativy na pomoc prostě mm -hmm. lidem, kteří jsem třeba utekli před tou válkou, ale umím si představit, že ne všichni lidi, kteří sem jako z té Ukrajiny utíkají, jsou prostě sluníčkoví lidi, jednorožci, duhy, jo? tak asi sem jako utíkají spousta lidí, kteří mají nějakou jako... A ti skočím do řeči. To množství lidí, kteří uteklo z Ukrajiny před tou válkou, tak prostě reprezentuje nějaký průře společnosti. Mm -hmm. Já ti garantuju, že kdyby se něco takového dělo v jakémkoliv jiném státě, tak taky nebudou utíkat jenom ty lidi, kteří chceš který, mít za sousedy. Utíkají prostě všichni lidi před tou válkou. A jedno, jestli jsi maminka od dětí, jestli jsi inženýr, jestli jsi bohatý, chudý, jestli jsi byl v kriminále, utíkáš před válkou. Mm -hmm. no. A potom tady ta masa, ta množina lidí, tak se přesune někam. No a ne všichni, samozřejmě, jak říkáš, jsou třeba ti sympatický, ale prostě utíkají před něčím. Je to prostě nějaký výřez z té společnosti. Neutíká jenom ta kasta, kterou byste mít třeba za soused, no, to řeknu v blbě. To, na co se chci zeptat, je, jestli to představuje nějaký zásadní bezpečnostní riziko, nebo jak se, jak se k tomu jako vůbec, vůbec stavíme jako, jako stát. Stát to řeší intenzivně, nejenom náš. Um, služby jiných států, třeba na sever a na východ od nás, tak samozřejmě hodně řeší, kdo v těch skupinkách je, protože takovýhle jakoby řekněme, nechci říct živelný, ale takovýhle jakoby masový přesuny obyvatelstva v těchto těch číslech, tak samozřejmě poskytují velmi zajímavý krytí pro to, abyste do té společnosti poslali nějaký svoje lidi, nějaký špiony. Spáče. Spáče. <laughs> a, nebo lidi, kteří se prostě budou vydávat za oběti toho konfliktu, hmm. mají nárok potom třeba i na nějaký jakoby eh, doklady dočasný, můžu se tady usídlit a tak. Je, je to jeden z vektorů, který, který se řeší, no. Hmm. Ale mě by zajímalo, protože než začala válka na Ukrajině, tak se vždycky říkalo takový to, až bude v Evropě zase další válka, tak už to nebude tak, jak to známe z těch dokumentů z druhé světové mm. a podobně, a nebude se v podstatě válčit na Zemi, ale bude to prostě všechno v kyberprostoru. Což teď jako víme, že úplně není pravda. Jako, nebo já nevím, nebo, jestli je. nebo je, ale kam tě, jako tím mířím. Že my samozřejmě vidíme, jak vybuchují prostě ty mosty a baráky a podobně, ale co nevidíme je právě ta válka v tom kyberprostoru. Jo. A moje otázka právě míří tam, jak se to můžu představit v tuhle chvíli. Těžko. Uh, v podstatě, kdybyz viděla, že něco vybuchuje na základě nějakého incidentu kybernetického, tak to už je docela jako blbý. <laughs> uh, nicméně takhle. Lidská psychologie funguje tak, že daleko silní vnímá věmy, na který nějak způsobem jakoby senzoricky vybavená. Zrák, sluch a podobně. když vidíš někde výbuch, tak je to pro tebe signál to, že něco se děje, nějaký výbuch jako probíhá. Strašně špatně se takhle nějakým způsobem senzoricky na dálku v novinách, v televizi popisuje nějaký incident. Pokud tam zase něco třeba nehoří. Uh -huh. jo. Pokud já ti řeknu, že se někomu povedlo heknout nějakou nemocnici a vykrali kompletní databázi pacientů, jako příklad, tak jak já ti to popíšu, jinak než slovy. Jo. Mm. Když, když vidíš ten výbuch, tak ti to prostě vlastně v tom mozku sepne. Jo. Mm. Uh, na začátku toho konfliktu, nebo už předtím, jak jsi správně říkala, tak, tak spousta lidí řešila, jo, ten konflikt v budoucnu bude hodně jako o kyber a podobně, a teď, když vidějí tanky a, a mosty a hořící budovy a tak, tak jako se trošičku zapomíná na to kyber a říká se, jo, no, tak ono to zase tak jako žavý nebude. Není to vůbec pravda, je to velmi žavý. Mm. ale um, tak konvenční stránka toho konfliktu tak v podstatě přijímá tu naši pozornost. Mm -hmm. jo. Uh, jsou tam jo, byly tam i incidenty, ať už historicky na Ukrajině, nebo i teďkon, Který kdyby se jim třeba nepovedlo nějakým způsobem jako jim zabránit, tak by přesáhli i do té konvenční domény, do toho jak to vnímáme svýma nějakýma uh, senzorickýma schopnostma. Uh, nicméně, co je potřeba říct ke kreditu jako Ukrajiny je, že oni udělali obrovský. Jakoby, um, Kus práce, když to tak řeknu, ve spolupráci s různými organizacemi mezinárodníma, ale i soukromejma, od toho roku 2014, kdy došlo, k řekněme, k okupaci, do dnešní doby. Jo. Tam ten, ten pokrok v oblasti kybernetické bezpečnosti, lomeno obrany, je opravdu jako extrémně markantní. Jo. Mhm. Tam docházelo ke spoustě aktivitám a kampaním ze strany Ruské federace, o tom si můžete přečíst už dneska otevřených zdrojích, takže nic neprozrazuju, kterým bylo zabráněno. Hmm. Ale kdyby jim zabráněno nebylo, tak by to mohlo mít i ten efekt, že nejde prout, což už hmm. je docela blbý, když se třeba ve válce. Že? Ho? Tak. Hmm. Že... Jako já si myslím, že ty průvodní jevy, ty, ty kybernetické války můžeš vidět skoro každý den na našem Facebooku koulovým protože my jsme si dali do... Ale tak to je už propaganda, jo? To je spíš prostě... A tak to je součástí kybernetické války. Je, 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 ale tak to, to, je pro mě třeba více jako uchopitelný, že já tomuhle jako více jako rozumím, jo? Jako, že... Dostáváte čočku, jo? Jo, jo, no, my, my tak... jsme si dali tu jako ukrajinskou vlajku do profilovky. <laughs> Takže takže se tam vždycky, vždycky Vždycky se tam sleze nějaká. No, ono stačí potom, když trošku uh, dáš jako nějaký reklamní budget na jakýkoliv post mm -hmm, a on mm -hmm. se ti jako rozšíří ten půl těch lidí, kteří to vidí, tak hned dostáváme mm -hmm. ale to je takový už jako, Už to není ani sranda. Chápu, no. <laughs> ne, nejsou, nejsou nějaký invenční. Ne, ale co chci říct, že tohle je pro mě jako pochopitelný, jo? jako ta propaganda z obou stran, protože i samozřejmě Ukrajina má svoji propagandu velmi pochopitelně, protože prostě musíš dělat nějaký PR. Ale Čemu jako nerozumím já osobně, je přesně to, co se děje, já nevím, jak si to představit, jako, že ti, jako, ty jsi řekl třeba, můžete heknout systém nemocnice. OK, mm -hmm. to se stalo i u nás, mám pocit, někdy, kdysi, <laughs> něco jsem zaznamenala možná, ale jaký jsou třeba další typy, co oni můžou jako dělat, aby si vzájemně škodili, když to řeknu úplně takhle banálně. Tak pokud se týká třeba vojenské operace nebo nějakého konvenčního konfliktu, tak co chceš ideálně udělat Chceš zabránit tomu, aby tvůj oponent, nepřítel, byl schopný třeba vydávat rozkazy. Takže mu chceš zautočit na komunikační infrastrukturu. Aby se prostě rozkazy nedostaly k vojákům, což mm -hmm. se hodně zjednoduším. Takže chceš cílit třeba na nějaký command and control struktury. To znamená komunikační úzly, um, způsoby velení a tak. To je jakoby jedna věc. Další věc, kterou chceš třeba dělat je, že chceš působit... Um, řekněme, nějakou, dezinformační, nějakou informační operací na, na, na ty vojáky přímo v poli, takže vemeš prostě drona, nasadíš na to falešnou bts která se tváří. bts co? Um, um, Promiň, já, já to budu Jak to říct úplně neduše. Ta bts ti v podstatě dává mobilní signál, aby se svým telefonem mohla připojit do sítě. Dobře. Jo. No ale co se dělo, Uh, už je historicky dřív, tak uh, oni vzali takovouhle tu falešnou anténu, nasili to na dron a tím lítali prostě na tu linii toho konfliktu, uh -huh. na toho dotyku. A, a tím ukrajinským vojákům, který se k tomu přihlásili jako mobilníma telefonama, k té falešné uh, síti, tak nevím, že jim dávali prostě nějaké jako uh, zprávy, jako váš velitel dezertoval a, a všichni zemřete, a tak, což má jako dopad na psychiku, ale jste schopni potom uh, v rámci elektronického boje uh, tahat třeba informace z těch, těch systémů, takže víte, kde jsou přesně jejich pozice a podobné věci to si nějaký jako taktický a plány a podobně. Jo, těch těch možností je tam opravdu kvantum. E, co je hodně významný, e, tak je třeba jenom logistika, jo. Spousta věcí, na nebo takhle, jedna z věcí, na kterou se hodně zapomínalo při, při analýze nebo při, při, no, při analýze nějakých ruských vojenských schopností. Všichni koukali na technicko-taktický data. Raketa má dostřel, tank má dojezd, má takovou ráži a tak. Ale na logistiku se nějak jako zapomínalo, že logistika vyhrává války, jo? Mm -hmm. A třeba moje oblíbený je, abych hrozně chtěl, aby v budoucnu někdo udělal nízu, kolik vysokozvyšných vozíků měla ruská armáda k dispozici. A hmm. kolik bys tak typnul? No asi moc ne, že jo, protože oni, když se podíváš na snímky systému, který používají Ukrajinci dneska, tak jsou hodně automatizovaný, jo, vojenský, dělostřelecký a tak. No a pak se podíváš na ty ruský dělostřelecký baterie raketový a tam prostě přijde ten ruský voják, otevře ručně tu dřevěnou krabici, vytáhne to, tu raketu, odnese to, naláduje to, utáhne matku a tohle musí udělat třeba 30krát. Uh -huh. Což stojí čas, ta, uh, ta vojenská platforma stojí na místě, takže se na ní dá cílit a podobně. A zase ta logistika dneska už je závislá na digitalizaci, nepočítám tu Ruskou, ale proto dostávají taky dost, jako často na frak poslední dobou, z těch rychlosti. Ale kdyby si chtěla prostě působit kyberneticky, tak na logistiku, velmi uh -huh. dobrý což závislá na vlacích, nechci jako navádět, ale kdyby prostě jako něco udělala s, řekněme, schopností státu logisticky přepravovat velké množství věcí, dráhama, jak to dělají třeba Ukrajinci, no, tak jim prostě vyřadíš, u je nepřeložíš jako za den, že? Hmm, hmm. jako těch možností zase, jak jsem říkal na začátku, ta digitalizace opravdu podkresluje úplně všechno. No a když najdeš nějaký způsob, jak jim narušit nějaký proces, že komunikační, logistický, velící, palebnej, no tak už to nevyužít, že jo. Hle, ty Je to levnější. Ty sám teďka ve své práci, kterou děláš, řešíš ten ukrajinský konflikt nějakým způsobem? Dotýká se tě to? Mm, neřeším, ne, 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 takhle, neřeším neři, to z pohledu jako denně, uh, nejsem na analytické pozici, abych se tomu nějakým způsobem vyjadřoval, to ne, takže to nemůžu komentovat. Okay. Mm -hmm. Já tady musím trošku rejpnout do živýho, jo, ale lajcky, to na mě trošku působí tak, nebo tak, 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 tak jak já to jako vnímám, jo? Mm -hmm. tak a možná jsem jako úplně mimo, ale, ale přijde, mi, že, přijde mi, že obrovská výhoda právě těch, právě té Ukrajiny, tak byla teda jednak v tom, že v, vlastně v tom konfliktu byly dlouho, což jim jako, jako řekněme, zvostřilo to vostří, jo? že už někdy od toho roku teda 2014. A, ale zároveň, že měli jako z mýho pohledu obrovskou pomoc jako od států spojených, z, jako jednak teda z hlediska nějakých spravodajských informací, potom z hlediska třeba financování, techniky, výcviku a tak. Jsem, mm -hmm. jsem mimo, nebo, nebo je to tak? Já bych řekl takhle. Um... Jamesa Bonda, Mission Impossible nebo Jasona Borna, už jste určitě viděli. A teď už vám jenom zbývá doposlechnout si tenhle díl s Danem Bage na piky. CZ A tam se ponoříme ještě hloubš do světa dezinformací. Bude řeč i o jaderném arzenálu a jak to s ním vypadá. A taky, jak se pracuje s eskalací a deeskalací válečního konfliktu na Ukrajině. No a to nejlepší nakonec, Dan nám přidá svoje osobní typy na špionský a informační, dezinformační, špionážní, spravodajský, filmy a seriály, filmy a knížky. Tak. Pickey.cz. Děkujeme vám všem, co nás už teďka podporujete. Díky moc.